Zdár, ty vole. Řek. To si děláš ten prdel! To si děláš prdel, ty čuráku! Ty vole, ti do hajzu, skuruj jako neděli, ty vole. I ti to za to stojí, ty hovado, ty vole. Tady vůbec nic neří ten hráč. Ty vole. Tak to je mazec. To jsem ještě neviděl, toto teda. Dneska, pojďte kluci, no, jdem venku, no. Ale já jsem neřekl vůbec, já jsem si... Šáku, máš klíče? Furano. Pojď! Rozhodčí, ale to je druhá žlutá! Pojď, dobře, pojď,
se nebál toho, že to ten rozhodčí ještě otočí. Je úžasná lidi, ale děkujem. To je lepší, když se nikdo nebude pískat snad, ty vole. Dělá v tom pěkný chaos. To je debil. To je. Jo, je to na obě straně stejný, no. Ráda bych upozornila, že ale já bych mám čistý konto, jo. Už je úplně na hlavu. Ne, už máš úplně. Jo, vidím to, že to padá, no. Ale jakože úplně. O, můj bože. Pojď, nic.